Nazdar lidi, tady zase Alešák, další video ze Slovenska. My dneska jdeme do Janošíkova muzea v Těrchovej a nějak si projít tu vesnici a podívat se na slavnosti Janošíkovo, který jsme ani nevěděli, že tady budou, ale jsou tady, viď miláčku. Tak jdeme, pojďte s náma do Těrchovej. Tamhle zase Heredzové Janošík, to vám ukážu zblízka. Tak tady je ta Janošíkova socha, jak se dívá dolů na tu Těrchovu. Je to super. A takhle on se dívá dolů. Jdeme najít to Janošíkovo muzeum, který je prej tamhle někde, tam někde u kostela. Jinak tady vidíte, že tady je spousta těch stánků. To projdeme pak všechno, ale nejdřív jdeme najít Janošíkovo muzeum a infocentrum. Parkovaně účinků si někdo tady bude něco tvořit a účinkovat asi, viď náčku? Těch stánků je tam milion teda. Když jsme si objednávali jeden pobyt, tak jsme vůbec netušili, že se trefíme do takovéhle akce. Do Janošíkových slavností. Podívejte se, celá ta vesnice je takhle opentlovaná, všechny ty stromky nebo nějaký prostě navěšený hentle na smrkových větvích. To je jako dobrý, tyjo. Jsem jako netušil. Fáborky, jak říká moje žena, to jsou smrčky a na tom jsou fáborky. Já jsem vůbec netušil, že jsme se trefili do takového šíleného termínu, tyjo. Jsem jako fakt nevěděl. Tady to fakt jako žije. Tady lidi nosí normálně trička Janošík je sloboda je věčná. No. Ale to fakt berou nějak vážně, tyjo. Tamhle na rozhledně Těrchovské srdce, tam jsme taky byli. To máme taky video na kanále, tak se můžete taky podívat. Tolikhle autobusů tu nebylo ve všední den, jako to, co je tady teď. Tady je ten kostel krásný. Je v něm betlém, pohyblivý, vyřezávaný. Můžete si ho tlačítkem zapnout. To už mám taky natočený, ale natočím to klidně. Ty bláho. Přikoupě, pak se jde. Jo, my až hodně zpátky, tak určitě si něco veme. Ještě vidím hodinku. Jo, děkujeme moc. Ty bláho. Ale můžete si zobrat. A to je domácí, nebo jako to vyrábíte vy? Hej. To je super. Nebo to veme hned? Zoberte si. Tady jde se do baťohu, tak my tady u paní nakoupíme tadyhle domácí dobroty. Ty bláho, to takhle jde, jako vyrobit. Přeruší natáčení. Janáčku, nebo to natoč? A ho si vememe teda. Oštěpok chcete? Uděný či bělý? Až uděnej, nebo ne? Nebo normální? Až jedny korbáče a bude 20. To nevím. Uděný či bělý? Takže radši uzený, abych radši bílej. Tak mi dejte ty korbáčiky teda, jedny. Dobré. A jeden ten uzený oštěpok teda. Dobré. 14. Jo. A ještě jedny a máte 20. To nemůžeme sníst nikdy. Ale si domů, prezent. No to jo, no. Tak jo, tak mi dejte jedno dvoje, tak umí. To jsou velmi dobré. Jo, určitě. Ani zajtra. Super, tady máme 20. Děkujeme moc. Uvidíte, že budete spokojní. Určitě, děkujeme moc. Domácí korbáčky. Děkujeme. Tak se páči, děkujeme. Pán Boh zaplať. Děkujeme vám. Tak, Janáčku, dej to tady do baťohu. Koupili jsme si domácí korbáčiky. Oštěpok. Že prej to vyráběl dneska ráno, vůbec nechápu, jak to vyrábí sejra ráno, nebo ráno. Jak se vůbec vyrábí sejra, že to dodělali asi ráno. Asi 2 kg baťohu.
No to je, ale to je sejra, tyjo, něco. Ty bláho. No, doufejme, že to bude dobrý. Tady je ten, postavujeme teda naproti a Minka chce se podívat na ten betlem. Tady je. Víš ho? A takhle si ho můžeš zapnout. Nevím, jestli ho bude vidět zase, a doufejme, že jo. Víš to? Takhle je to vyřezaný a funkční. Většina těch postaviček se nějak hejbe nebo něco tvoří. Jak se ho líbí? Líbí, viď? Je to hezký. Je to super. Jdeme dál se kouknout. Bude dělat takový postupkový, jo? Tak nebude mít. Podívejte se, jak je to vyzdobený. Celá ta vesnice. Tady jede top autobus. Top autobus. To buď se ztratili v nějaké časové smyčce, nebo doufejme, že to není úplně jako ostrovy, kterým by oni aktuálně jezdili, ale proč ne? Je to super, že tady ta vesnice tím žije takhle. Akorát včera nám zpívali pod oknem nějaké slovenské ženy a musím říct, že to bylo tak falešný, že jsem dlouho nic takového neslyšel. Ale zase zpívali vášnivě a jako to je taky dobře, to se taky cení, že ano? Viď, Miláčku? Vyspívá někdo rád. No, a ono vypadalo, že už mají taky něco upito nebo tak, takže se jim to dá odpustit určitě. Tady jim to hlídá takovýhle média. Takovýhle turistický centrum, krásný. Tamhle prosím vás je to muzeum někde, protože jsme to pochopitelně spletli, takže jsme šli jinam, že jo? Což je u nás úplně normální. A tady budovy obecního úřadu, což je asi tohle, a jo, tady obecný úřad, je to napsáno, tak tam bude voláká výstava. Jdeme tam, jdeme na Janošíka. Se podívat tu expozici, tady nějaká izba. Tady jsme byli až nahoře. Tam začíná ta, vlastně končí. Tam vlastně končí ta křížová cesta. Pardon. My jak jsme to šli obráceně, tak jsme to měli jako její začátek, no, to se nám stává. Je to tady, to
expozice, super je to. Super, je vidět, že to Janošík tady berou jako absolutní legendu. Ty lidi tady měli strašnou dřinu. V těch horách opravdu je strašnou. To je respekt. Velký respekt. Vy jste věděli, co řekla teď moje ženuška milovaná. Tady maminka naše, jo? Kde je? Tady je někde. Byli jsme na té výstavě k Janošíkovi, je skvělá, určitě ho kupujete do Těrchovej nebo někam sem na Slovensku, určitě to navštivte. Je tam takový film, instruktážní 23 minut to má a když, jak víme všichni, jak Janošíka nakonec pověsili na hák, že jo. A moje žena na konci mi řekla, že prej je to hezký, ale mohlo to mít jako happy end. Že ho mohli zachránit, prej. Tak se říkal, no mohli, ale holt se to nedopadlo. No. Jinak určitě jako nádherná výstava. Že nádherná výstava, skvělá. I teď jdeme utratit nějaký prachy do toho infocentra ještě, viď? A pak se půjdeme podívat asi na ty slavnosti, no. Má to něco do sebe. Ty Slováci tím Janošíkem opravdu žijou, což já jsem jako netušil. Protože jsem jako, že jo, z Budějovic, my jako tam nemáme takovýhle asi. Já to říkám asi špatně, bo já to stejně asi vystříhám, ale je to opravdu, že toho Janošíka hodně tady jako respektujou, mají ho v sobě a je to opravdu pro ně legenda, což teda klobouk dolů. Dneska by se asi moderně dnešní mládež by řekla asi shoutout Janošík, ale opravdu je to jako, je to zážitek. Je to zážitek, ta expozice je zážitek tady bejt. Tak dostaneme kafe zadarmo tady. To jsem nečekal, protože jsme vylezli na rozhlednu, tam jsme dostali ten kupon a teď tady dostaneme kafe fakt zadarmo. Tady. A Valaška stojí 2,5 tisíce. Tataška nevím. Normální Valaška stojí 550 €. A nejlevnější Valaška stojí asi 100. To je dobré. Teď se jdeme podívat na ty stánky. Uvidíme, co všechno tam mají. Tam bude nějaké vystoupení. Tamhle u Janošíka už je 1 milion lidí. Jdeme se tam kouknout. Co všechno? Tady ty bláho. Tady je ta šibenice. To je morbidní. Teď, jestli oběšeli na tohle, tak No viděl jsem o tom film, že jo? Nedávno, instruktážní. Před 10 minutama asi, nebo 20. Klobouk. Všichni tady kupujou ty klobouky, valašky, trička s Janošíkem. To je normálně. Janošík, kdyby tušil, že bude mít merch jednou, to by bylo, tak by se měl. Aby se vykašlo na zbojničení a dělal by si merch. No, co to je? Co to má ten pán? Co to je? Tohle je hezký, to je to slovenský, to dejme tomu. Ale tamhle ty pendreky, to asi není úplně dobré. Další stánky až dozadu. Dobré. A mají stany, tak se asi smí i stanovat. To je dobrý. Je to super, navštivte Těrchovou. A když se podíváme na koníčky, jak jedou. Těrchovou. Za 5 €, hele, tolik srandy.
Krásný. Krásne sobotné popoludnie, Terchová. Srdečne vás vítame tu pod sochou Juraja Jánošíka na ďalšom programe v rámci 63. ročníka Medzinárodného folklórneho festivalu Jánošíkove dni v Terchovej. Som veľmi rada, že sme sa tu stretli aj na takomto ďalšom pódiu priamo v prírode. Pred chvíľočkou skončil detský program a teraz bude pokračovať ďalší program, ktorého garantom je Krajské kultúrne stredisko v zriaďovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja. Predstavia sa nám malí aj veľkí nositelia tradícií z našich dolín. Veríme, že si tento čas s folklórom užijete naplno a že hudba, spev a tanec dnes potešia tie vaše srdcia. Detský folklórny súbor Krasňany oslavil v tomto roku svoje 15. narodeniny. Založila ho Zuzana Vráblová a spolu s ňou dnes súbor vedú Peter Androvič, tanečná pedagogička Zuzka Babičová a vedúci hudobnej zložky Miroslav Švec. Všetci vedúci sa folklóru venujú vo voľnom čase a s veľkou láskou vedú deti k tradíciám, piesni a tancu. Vystúpenie detského folklórneho súboru Krasňany je výsledkom spoločnej práce detí, rodičov i pedagógov, ktorým záleží na tom, aby tradícia nášho folklóru neupadla do zabudnutia. No a poďme sa pozrieť, aký bude prvý ich vstup. Predstavia sa nám krasňančatá v pásme v Trnkovém háji. Budú trnky zbierať a prenesú nás do detského sveta hier a prírody. Tak privítajme krasňančatá z detského folklórneho súboru Krasňany. Naša dcera hrušky zbiera, popadali do taniera. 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 Fúkaj, fúkaj, vetričku, hoď mi jednu hruštičku, hoď mi jednu, lebo dve sladké budú obidve. Fúkaj, fúkaj, vetričku, hoď mi jednu hruštičku, hoď mi jednu, lebo dve sladké budú obidve. Zasa ste hlasné, budete tak veľké. Nebudeme! Dievky, plievky, do polievky, budete sa váliť, keď si sukne umažete, dostanete na zadok. A vy budete taký veľký nosok, keď sa nám budete posmievať. Nebudeme. Jalani, barani, popadali do jamy, volali sa bláte, roztrhli si gáte.
detského folklórneho súboru Krasňany. Podľa výšky typujem, že sú to ešte škôlkári, možno nejakí prváci, ani škôlkári, čisto škôlkári. Škôlkári a predškoláci, Krasňančatá a ich pásmo v Trnkovém háji. Ďakujeme krásne. Ďakujem ešte raz. Prebehne tu prestavba techniky. No, mesiac, dva už môžete si ísť spievať a hľadať dozreté trnky v lese. No a v ďalšom pásme sa predstaví mladšia skupina detského folklórneho súboru Krasňany. Deti predstavia choreografiu spojenú s prípravou dreva na zimu. Hudobný sprievod tvorí Emka Trnková a Monika Vráblová. Detská folklórna skupina Krasňany, ako sme drevo na zimu chystali. Juro, poď sem. Tomáš buchty a hýbaj do hory. Nebude sa na peci vyvolovať. A neziš, že má tam čosi? Máš, lebo? Tak dobre, zavolám aj ostatní. Jano, ide so mnou do hory. A čo tam? Drevo rúbať, drevo rezať, drevo káľať. Idem. lepšie sa spí. Poďme si zatancovať, keď už máme hotovo.
kuchárky spod Úboče.
a pondelok o polnoci upadla mi do nemoci. A Bože, prebože, čo robiť mám? Povedz mi, mamila, čo ťa bolí? Pôjdem ti do Viedne pre doktory. A mňa bolí hlava, ruce, a mňa trápi moje srdce, že ja už nebudem tvoja viacej. Ďakujeme krásne Emke Trnkovej a Monike Bráblovej, heligonkárky z Podhůboče, úžasné hudobníčky. No a v této chvíli... Tohle byla naše dnešní vycházka po Těrchovej. Tamhle probíhá folklorní program k Jánošíkovým dnům. My se jdeme někam najíst a zase někdy u dalšího videa. Čau. Poslední video z naší dovolený v Těrchovej v rezortu Těrchová. Mám k tomu úbytku pár výhrad. Je to opravdu asi jenom na 3 hvězdy, na 4 ne, i když to vypadá celkem hezky. Jde mi o to, že třeba úložní prostory tu nejsou skoro žádný. Jo? Tady je tahle jedna skříň, 3 ramínka. Jo? To je celkem zoufalý. Tady 2 noční stolky, jinak tu není nic. Tady je další pokojík. Zase jenom 2 noční stolky. A tady v dalším okojíku je komoda. Takováhle. Jo, já vám to rozsvítím, ať to takhle vidíte. Je to jako těžká romantika, je to hezký, ale když se vemu, že by tady mělo být 6 dospělých lidí, tak si to moc neumím představit. My tu měli 2 děti, 2 dospělí, děti měli každý jeden ten pokojík a my tenhle s tou manželskou postelí. Koupelnička je tady jedna, tady nahoře je jedna, dole je to samý. Jo? Toaleťák tady mají, prosím vás, takhle. Jenom tohle. Takovouhle věc. Já jsem to na hotelu neviděl nikdy, takže pokud chcete mít nějaký jako normální toaleťák, tak si musíte dojít dolů do Koopu, nebo je tady Lidl ještě a tam si koupit něco normálního. Jo. Další pár drobností tady máme, které mě teda zaujaly. Tady je prasklá linka. Já se rozsvítím, protože mi tady zasínají furt. Tady je prasklá ta linka, což asi úplně nevadí, no. Mikrovlnka, prosím vás, když ji dáte na maximum, tak se v ní jiskří. Což třeba moji ženu celkem vystrašilo a to si myslím, že je zvyklá na ledacos teda. Toaleťák, jo,
Tamhle to okno asi vás nejde otevřít vůbec. Televize jde zapnout až asi na 18. pokus. Tady je nějaký jakoby nádobí, no, těžko říct. A tady prosím vás ta koupelna je teda stejná. Zase tato varianta, jo, tohoto leťáku, což teda fakt neznám. Tady prosím vás, jak se tady uklízí, jo. Tady, jestli ho tam vidíte, je tam holítko, který není naše a který už tu leží asi dost dlouho, takže to opravdu uklízejí svědomitě a pečlivě. Jo, to tady někdo zapomněl a asi ho tu nechávají, kdyby někdo si potřeboval oholit. No budiš, no. Dál tu mám napsáno co? Slabý internet. Slabý internet tak, že jsem to nezažil. Je tady download 8 mega a upload 1,1. Jo? Já jsem potřeboval odeslat nějaký soubor a odesílal jsem 16 giga 2 dny, což mě šokovalo, přiznám se. A není tu zrcadlo žádný. Mimo těch, co jsou v těch koupelničkách, není tu zrcadlo. Ale zase, jak říkám, no, je to za ty peníze, za 1500 € ve snídaní na 6 nocí. Asi to není drahý, asi to odpovídá. No. To je naše poslední video z Těrchovej. My vyrážíme domů, snad dobře dojedeme. Děkuju za váš čas a zase někdy. Čau.